Počkej, ale to platí pro lidi na hřišti. Jako, že tě zvyk, jo? Říkal,
Tak by do toho pošla myslím celé 40 minut. Ale ona na ty trubky spíle, tak se potrý, ne? Je to lehce potrát, no? Jak u vás to šachta. Jako dobrý, ale jako nevíš, že jsi to pěkně zrovna.
Thank you.
Torej, po zemi. Zalit tam tu vrátil. Ne, zavřil. Zalit tam tu vrátil.
Jo. LK 37. 3X a odraz mi mám. Mám 37 čísla. Jo, jo, jo. Vynikala rychlost. Neodrala spátečka. Thank you.
Royal berries and
Problém je ten, že tam jde i ta šestnáctka, se zapojuje do hry a brá, ten malánc už musí bránit. No ne, ale už musí bránit dva a už je to takový... No, pro domácí, to, je, pro, za mě pro domácí v pohodě. No jo, já vím, no. U nás v pohodě, ale víš, že mi to Ondra vysvětloval, proč to tak je, že i když, jo, kdyby on se zastavil, tak je to v pohodě. Jo. Ale nemohu,